Největší nárůst případů černého kašle je v Jihočeském kraji. Za poslední týden tam ale došlo k mírnému zpomalení. A teď se pojďme konkrétně podívat na příznaky, které černý kašel doprovází. V prvních dvou týdnech jsou slabší a projevují se pomalým nástupem. Patří mezi ně kýchání, rýma, mírná horečka a také slabý kašel. No a po dvou týdnech se zdravotní stav zhoršuje. Nemoc se projevuje dusivým kašlem a případně i sýpavým dechem. Teď pro vás máme jednu detektivku ze sportovního světa. V Kalifornii někdo ukradl 18 000 figurek s podobiznou Jaromíra Jágra v dresu Pittsburghu a případem se zabývá policie. Spravedlnost už vzal do svých rukou i samotný Jágr. Vydal se umělé panáčky hledat. Jak už zaznělo, není to zdaleka poprvé, co byl stav Miloše Zemana označen za vážný. Během svého desetiletého mandátu byl hospitalizovaný několikrát a o jeho zdraví se začalo diskutovat už na začátku jeho prvního funkčního období. Situace na trhu práce je mizerná, povolme přijetí více cizinců. Takto vyzývají vládu české firmy. Nedostatek pracovní síly je prý aktuálně jejich největším problémem. Kabinet Petra Fialy tvrdí, že je na požadavku podnikatelů pracuje. Letos pustí na pracovní trh 20 000 cizinců, především Filipínců. Svaz průmyslu ovšem namítá, že firmy potřebují lidí mnohem víc. Jak už Karel říkal, volí se nejen v Rusku, ale i v okupovaných částech Ukrajiny. To ale ukrajinské ministerstvo zahraničí označilo za nezákonné. Zároveň vyzvalo mezinárodní spojence, aby výsledky hlasování neuznali. A ruské volby budeme sledovat celý víkend na CNN Prima News. Začínáme už zítra ráno, v neděli večer vás pak čeká speciální vysílání pořadu 360 stupňů. A ruský prezident se volí i v Česku. Už od rána přicházejí lidé na ruskou ambasádu v Praze. Ničivá tornáda zasáhla 5 amerických států.